Pan Libor Brož je jednatelem a ředitelem společnosti Beton Brož. Dobrý den. Dobrý den. Je to neuvěřitelné, ale vy jste dokázali vytvořit atmosféru nádherné japonské zahrady a zóny klidu i uprostřed velkého veletrhu. Jak se vám to povedlo? Podařilo se nám tak, že v podstatě se nám podařilo vybudovat zahradu vlastně s nějakými asijskými prvky nebo s tím duchem, zakomponováním všech těch našich produktů, které mají přírodní charakter, což je jakoby hrozně důležitý. A tím pádem to taky vypadá potom jako celek přirozeně. Teď stojíme na chodníku, který je z prvků, které jsou ze segmentu tvář dřeva. Co to všechno obnáší, tvář dřeva? Rozumím. Takže to je taková celá obrovská velká skupina. Před nějakými 4-5 lety, kdy jsme to poprvé uvedli na trh jako novinku, se jednalo především o dlažbu a dlažební prvky. A postupem času jsme k tomu vlastně nabalovali další a další záležitosti, jako jsou schody, posezení, ploty, lavice, žlaby a další vlastně věci, které užijete na té zahradě. Celá ta technologie je velice náročná, naši inženýři ji vylazovali 8 měsíců, než ji dali dohromady. Nejedná se v žádném případě o nějaký nátěr nebo o něco, co by jakoby dlouho nevydrželo. A všechno je jakoby hloubkové a podařili se nám až takové detaily dotáhnout do konce, jako jsou dírky od červotoče tady u tohohle. Takže je to vlastně probarvený beton. Přesně tak, je to hloubkově probarvený beton, celá směs. Aplikujeme tam systém, kterému říkáme patina, což jsou ty černé čáry nebo černé šmouhy, které tam jsou, které simulují to opotřebení, tu patinu. To se generuje zcela náhodně, proto každý ten prvek, každý produkt je zcela originálem. Takže z těchto prvků tváře dřeva si můžeme postavit můstek, mít stůl nebo lavičky, plot, cokoliv. Přesně tak, tam dál třeba vidíte i různé bylinkoviště a prostě kaskády. Co vás napadne, tak šikovný architekt s našimi prvky vyřeší jakýkoliv problém. Tak to byla první tvář vaší společnosti, pojďme se podívat na tu další. Určitě, další z novinek letošního roku, tak je tvář kamene, kde jdeme v podstatě v obdobném duchu, to znamená, vytvořili jsme celou obrovskou řadu, která zahrnuje zase množství těch prvků, aby to vykrývalo dlažbu, schody a tak dále. A zase, aby to nebyl jenom odlitek v nějaké jedné barvě a nevypadalo to jako kýč, ale opravdu to mělo tvář toho kamene, tak se nám podařilo technologicky to dotáhnout do konce, že to opravdu jako ten kámen i vypadá. Co všechno najdeme v té řadě Brož tvář kamene? Takže najdeme tam od, počínaje samozřejmě dlažbami, to je to, co nejčastěji všichni používáme, od nízkých zídek po vysoké zídky, žlaby, schody, bazénové lemy, krajníky. Opět řešíme prostě cokoliv vy jako doma budete dělat na té chatě nebo na tom domě, tak můžete vyřešit v tom jednom designu. Stejným způsobem máme i obkladové pásky domu, to znamená design, který máte jako posezení u domu, můžete zároveň aplikovat na již existující stavbu, a takže všechno je v podstatě jednotný. Vypadá to jako kámen a není to kámen. Jaké to má ovšem proti klasickému kameni výhody? Tak ty výhody, ty jsou asi zřetelné. V momentě, kdy to opravdu vypadá jako kámen, tak potom už je ta funkčnost. Nemusíte mít schopného kameníka, který vám spasuje ty jednotlivé kamínky do téhle přesné stavby, nebo jak bych to definoval. Máte prvky, které se velice jednoduše skládají, je to v podstatě stavebnice, která se smontuje a nepotřebujete žádného odborníka, specialistu. A to se týká vlastně i toho dřeva. To se týká vlastně i toho dřeva, přesně tak, a stejně při pokládání té dlažby, tak to je úplně stejné, jak kdybyste pokládali, řekněme, zámkovou dlažbu nebo obyčejné šedé dlažby. Tak a teď se pojďme podívat na vaši poslední novinku. Určitě, pojďte se podívat, je to produkt, který chystáme jako úžasnou novinku se světovým patentem pro příští rok a je to produkt z řady Likrete. Beton, který propouští světlo. Libore, já myslím, že tohle je důkaz toho, že opravdu Beton Brož, to je lídr v inovacích.
To je úžasná věc. Určitě, tohle je naše poslední věc, kterou vlastně uvedeme komerčně během roku 2014. Je to beton propouštějící světlo. Je to unikátní světově patentovaná technologie, kterou vymysleli dva šikovní, mladí, nadějní čeští inženýři z firmy Gravelly. A tímto předávám slovo. Inženýr Jiří Peters, to je ten nadějný mladý inženýr. Jak jste na to přišli? Přišli jsme na to tak, že ve světě jsou technologie, které řešily propustnost světla betonem, ale měly velké jako mezery, zejména v množství toho propuštěného světla a taky v ceně. Což bylo naši jako velkou motivací, protože ten produkt mají lidi rádi, zejména architekti, ale je velmi nedostupný a moc nepropustný. Takže my jsme se snažili udělat produkt, který to světlo bude přenášet daleko lépe a za přijatelnější cenu. Takže my jsme tu technologii vylepšili po té stránce propustnosti toho světla, která je až 5x, 6x vyšší a vlastně ta cena, za kterou se prodává ten konkurenční materiál, je extrémně vysoká. Proto my jsme se snažili tu technologii co nejvíce zjednodušit, aby samozřejmě tenhle produkt byl přijatelnější nejen pro těch pár vyvolených. Jako. Jaké moduly to jsou a co všechno z nich lze vytvořit? Co se týká modulů, tak jsme vycházeli z toho, že vlastně chceme, aby byl jeden prvek, který by byl velmi příznivý pro výstavbu i toho koncového zákazníka, a proto jsme vytvořili tady ten systém, který se jmenuje Lycrete Block, a jsou to vlastně tvárnice, které se dají zdít například na běhounovou vazbu nebo nějakou křížovou a podobně. To je vlastně ten poloviční modul, který má pero a drážku a pomocí speciálního lepidla se dá velmi jednoduše spojovat. Dalším třeba takovým prvkem může být panel, který je za námi, a ty už se musí kotvit vlastně do úprofilu a je to vhodnější asi na větší aplikace, kde už to bude vlastně montovat třeba zaškolený tým prostě odborníků v té dané montáži a podobně. A třetím takovým prvkem, který tady vlastně prezentujeme, tak je například schodišťový stupeň, kde může s výhodou být nasvětlená třeba jenom ta přední nášlapná hra na schodu a večer si tak lidi budou moct rozsvítit schodiště a vlastně uvidí, kam jdou. Takže je to krásné a bezpečné. Přesně tak. Nádherný nápad, gratuluju. Moc děkuju. Libore, kde můžeme všechny vaše výrobky vidět a kde můžeme o nich získat bližší informace? Takže v současné době vlastně máme 3 výrobní střediska. Ta základní je Otnice u Brna, středisko potom v Přerově na Moravě a 2 roky máme nové středisko v Praze v Horních Počernicích. V Praze i v Otnicích máme velké showparky, kde vlastně máme velké výstavky a zákazník se může inspirovat a může se podívat na všechny naše produkty in natura a zároveň samozřejmě tam čeká velké poradenství. No a v neposlední řadě jsou to naše interaktivní webové stránky, kde máme spousty aplikací od virtuální procházky těmi našimi showparky až po speciální vlastně technologie BB Vision, kde si zákazník může sám vytvořit vložením vlastně své fotky toho svého okolí, si může položit naše dlažby v různých barevných skladbách, kombinacích. Libore, děkuji za rozhovor a přeju vám, ať se vám daří. Děkuji taky. Tak já myslím, že u firmy Beton Brož to byl takový výlet do budoucnosti v kombinaci s tradicí a kvalitou.